Už 70 let funguje sportovně střelecký klub v hradecké části Třebež. Kulaté výročí oslavil klub dnem otevřených dveří přímo na střelnici. Máme tady ukázky jednak sportovní střelby z krátkých zbraní, z pistolí a ukázky z dlouhých zbraní, z pušek, včetně kompletního vybavení, to znamená i speciální kabáty, co musí mít na sobě, kalhoty a spoustu dalších doplňků. Návštěvníci mohli přímo na střelnici absolvovat i ministerskou střeleckých dovedností, kde si děti mohli reálně vyzkoušet, že střílení není jenom o mačkání z pouště, ale že střelec musí mít určité dovednosti a schopnosti, aby byl úspěšný. Každé stanoviště na střelnici nabídlo specifické ukázky. Na tomhle stanovišti my tady máme ukázku historických zbraní, hlavně jsou to předovky perkusní zhruba z poloviny 19. století. A je to proto, že v našem klubu máme sice nevelkou, ale takovou poměrně oblíbenou a akční sekci westernové střelby, což jsou teda v současnosti hlavně kluci, kteří jezdí střílet z historických zbraní na závody. Návštěvníci si mohli na vlastní kůži vyzkoušet, jak střelci trénují. Je tady jako zkouška nějaká silová, máme tady stanoviště, kde se zkouší, jakou mají rovnováhu na takových, my tomu říkáme prkínka, kde zkoušejí se na ně postavit a zkoušejí, jak jim jde rovnováha. Máme tady něco, co se týká nějaký úkoly kolem paměti. Střelec musí být i svým způsobem zdatný montér, protože tu zbraň si musí nějakým způsobem nastavit, sešroubovat, tak to tady zkoušíme. Zkoušíme tady třeba i jestli by dokázali vyhodnotit správně terče, jestli to už to je desítka, nebo jestli to není ještě desítka. Vyvrcholením střelecké stezky pak byla atraktivní možnost vyzkoušet si střelbu ze vzduchovek na soutěžní terče. Věnujeme se, jak jsem řekl, vyloženě sportovní střelbě v rámci klubu, to znamená, a ještě to o specifiku na kulové disciplíny, nestřílíme tady broky, co lítají ty holuby, tak to nestřílíme. Věnujeme se tedy jak dlouhým, tak krátkým, to znamená puškám i pistolím. A do kulových disciplín patří i střelba ze vzduchovek, to je taky kulová disciplína. Sportovně střelecký klub Třebež za svoji existenci získal řadu významných úspěchů na světové, evropské i tuzemské úrovni. V klubu mají mistra světa i Evropy, účastnice světových pohárů a v tomto trendu chtějí pokračovat i v následujících letech. Přáním a vizí klubu do dalších let je střelnici dovybavit a upravit a snahou bude také vyměnit stávající terčové zařízení, které je už nevyhovující, za nové.